Dobrý den, přátelé. Po včerejšku přichází dnešek, po pondělí úterý a když je k tomu ještě po šesté podvečerní, je tu pro vás nadstavba pondělního monitoru, zvaná Co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak neváhejme a rovnou se do toho pustíme. A dnes začneme takto. 19. října na Global Research vyšel článek Artura Finstenberga, 5G, výkonné radarové stanice, elektromagnetická pole. Globální rozsah ptačího Armagedonu. Anders Brunsland mě upozornil na instalaci jedné z nejvýkonnějších radarových stanic na světě na poloostrově Varanger ve Finnmarku v Norsku těsně předtím, než na celém poloostrově uhynuly desítky tisíc ptáků, Jižní a východní pobřeží poloostrova má také 4G+, a v poslední době stále více i 5G. V přírodní rezervaci Ekrej na jižním pobřeží poloostrova uhynulo na přelomu července a srpna tohoto roku nejméně 15 000 ohrožených síčků. Hnízdí tam v létě na vysokých útesech, kde jsou přímo v poli paprsku radaru, který je vzdálený 50 kilometrů. Restaurace v Ekrej byla nucena na léto zavřít, protože z nebe pršeli mrtví ptáci. Celková populace těchto mořských ptáků v Norsku byla jen asi 50 tisíc. Byly tam také sbírání mrtví rybáci a další druhy radsků. Polovina jeřábů z Ekrej uhynula. Radar s názvem Globus 3 postavili spojené státy na ostrově Vardaja ve Vardé, nejvýchodnějším městě Norska, které leží přes záliv od severního Ruska. Zdá se, že je součástí sítě civilní obrany zvané Space Fence. Našel jsem žádost o informace zveřejněnou 22. února loňského roku na webu vlády Spojených států sám.gov. Podrobnosti o tomto webu byly drženy v tajnosti. Ve zprávě se uvádí. Tento systém je jedinečným designem, který bude uveden do provozu v roce 2023. Program je dvounárodní, spolupracující specializovaný sběrný systém. Program Globus je dvoupásmový pozemní radarový systém, sestávající z polovodičového fázového pole v pásmu S – parabolické antény v pásmu X, integrovaného ovladače systému ISC a sady Mission Communication Suite, MCS, umístěného mimo kontinentální území Spojených států. Další radary Space Fence jsou umístěny na ostrově Kwajalein na Marshallových ostrovech a v západní Austrálii. Každý z těchto sfázovaných radarů v pásmu S 2 až 4 GHz má 630 tisíc vysílacích antén, špičkový výkon 2,7 MW a při zaostření do úzkého paprsku, který skenuje oblohu ve všech směrech, špičkový efektivní vyzářený výkon několika miliard wattů. Tento v uvozovkách požár se neomezuje na Finnmark nebo Norsko. Loni v létě jsem informoval o masových úhynech hnízdících mořských ptáků v lokalitách poblíž nových anten v Nizozemsku a Francii. Letos v létě byla situace výrazně horší. Pokračující šíření 4G a 5G buněčných věží a antén, stejně jako pobřežních větrných farem, zabilo miliony volně žijících ptáků na pěti kontinentech spolu s liškami, skunky, mývaly, rybáři, jezevci, kunami, černými medvědy a medvědy gryzly pumami, rysy, divokými prasaty, vidrami, vačicemi virginskými, tulejni, tučňáky a dalšími zvířaty. V loňském roce uhynulo 40% dalmáckých pelikánů hnízdících v Řecku, 20% v Rumunsku a velké množství v Černé hoře a Albánii. Do května letošního roku bylo ve Spojeném království hlášeno více než 50 tisíc mrtvých volně žijících ptáků všeho druhu, 40 tisíc ve východní Kanadě a desítky tisíc ve Spojených státech. K 31. červenci tohoto roku Čína hlásila 5100 mrtvých ptáků v Tibetu. Zprávy o úmrtnosti pocházejí ze všech států ve Spojených státech, a to u 129 druhů ptáků. Obrovské množství orlů bělohlavých uhynulo. Jen v listopadu a prosinci 2022 uhynulo podél pobřeží Peru více než 50 000 mořských ptáků včetně 16 890 peruánských pelikánů a 4 324 síkor hnědých, oba druhy jsou v Peru ohroženy. V Čile k 1. lednu 2023, tedy k letošku, uhynulo asi 10 000 mořských ptáků, včetně pelikánů, racků chaluhových, belcherových a šedých kormoránů guanajových, síkor peruánských, rybáků elegantních a supů krocanů. 9. května 2023 oznámila čilská vláda smrt 27 977 mořských ptáků a 21. července 2023 peruánská vláda oznámila smrt 519 000 5401 mořských ptáků. Ti představovali ptáky 65 druhů. Čile navíc hlásilo úhyn 2517 tučňáků humboltových, 460 tučňáků Magellanských, 16 856 lachtanů a menší počet delfínů, svinuch, vider a dalších druhů tuleňů, zatímco Peru hlásilo smrt 9314 lachtanů a stovky dalších savců. Podle zprávy OFLU, celosvětové sítě expertů na zvířecí chřipku, Chile ztratilo nejméně 13% svých tučňáků humboltových, Peru ztratilo nejméně 630% svých peruánských pelikánů a Chile a Peru společně ztratili nejméně 9% lachtanů. Ornitologové obvinují z této katastrofy ptačí chřipku, přestože většina mrtvých ptáků je testována na jakýkoliv chřipkový virus negativně, a ti, kteří mají pozitivní test, mají všechny různé varianty viru, takže jej nemohli přenést na další, natož na medvědy a tučňáky. Například Norský veterinární ústav mezi 14. srpnem a 1. říjnem tohoto roku vyšetřoval 233 mrtvých ptáků na virus chřipky. Nalezli vysoce patogenní virus H5N1 u 8 ptáků, vysoce patogenní H5N5 u dvou ptáků a vysoce patogenní H5NX, to jsou jiné podtypy, u dvou ptáků, nízkopatogenní H5NX u 6 ptáků a jiný virus chřipky A u 8 ptáků a žádný virus o 207 ptáků. Přesto Spojené státy již vytvářejí zásoby vakcíny proti H5N1 pro případ, že by se rozšířil na lidi a způsobil pandemii. Podle zpráv také zmizeli brouci. Doktor Norman Lepla, profesor entomologie na Floridské univerzitě, řekl, že napadení štěnicemi ve státě úplně zmizelo. Přicházeli v masivních počtech na jaře a na podzim kolem května a září s malými odchylkami v závislosti na tom, zda se nacházíte v severní nebo jižní části státu. Není to nenápadné? Tuto sezónu tu opravdu nejsou, řekl v rozhovoru zveřejněném 5. října tohoto roku. Větrné elektrárny jsou také zničující pro ptáky, jak dokumentují němečtí vědci v článku publikované v Natur dne 13. dubna letošního roku. Zjistili, že populace potápníků rudokrkých prudce klesly v Severní moři poté, co tam bylo mezi lety 2010 až 14 postaveno pět hluků pobřežních větrných elektráren. Jejich populace se snížila v průměru o 94% do 1 kilometru od větrné farmy a o 52% do 10 kilometrů s určitým snížením populace na vzdálenosti do 24 kilometrů. Větrné elektrárny také zabíjejí velryby. Na východním pobřeží USA bylo v posledních měsících vyplaveno nejméně 32 mrtvých velryb. Což přimělo skupinu zákonodárců z New Jersey, aby vyzvali k okamžitému moratoriu na pobřežní větené farmy v této oblasti. Komunity, které se probouzejí. Příčetnost vypukla v okrese Garia v čati z v indické vesnici Lahkera, kde žije 600 rodin. Usnesení vesnici zakazuje instalaci jakýchkoliv mobilních věží v zájmu ochrany ptáků. Dozvěděli jsme se, že vysílací věže způsobují záření, které je škodlivé. Raději budeme žít se slabými připojeními k síti z přilehlých lokalit. Je potěšením s nástupem Monzunu přivítat čápy Openbilovi. Hnízdí na ostrovech naší obce a nikdo je v obci neruší. Nedovolujeme žádnému poskytovateli mobilních telefonních služeb zřídit svou věž navzdory jejich tlaku a pokušení, řekl Udaj Nizhat, zvolený předseda vesnické samozprávy. Dozvěděli se to z terénního průzkumu vědců z Raman Univerzity, který byl proveden v roce 2017 u ptáků v blízkosti devíti mobilních věží v okrese Biapur. Při přeskoumání 113 studií o ekologických účincích záření autoři napsali: Když jsou ptáci vystaveni slabým elektromagnetickým polím, dezorientují se a létají všemi směry, což poškozuje jejich přirozené navigační schopnosti. Velké množství ptáků, jako jsou holuby, vrabci, labutě, se ztrácí kvůli rušení neviditelného nepřítele, to jest mobilní věže. V poslední době bylo také zjištěno, že zvířata žijící v blízkosti mobilních věží jsou náchylná k různým nebezpečím a ohrožení života, včetně mrtvě narozených mláďat, spontánních potratů, porodních deformací, problémů s chováním a celkového zhoršení zdraví. Elektromagnetické znečištění je také možnou příčinou deformací a úbytku některých populací obojživelníků. Kromě ptáků a zvířat může elektromagnetické záření vycházející z buněčních věží také ovlivnit zeleninu, plodiny a rostliny v jejich blízkosti. Každý den po dobu 6 měsíců na dvě až 3 hodiny ráno a dvě až tři hodiny večer navštěvovali oblasti, kde se nacházela mobilní věž a počítali ptáky lávy, divoké kachny, vrány, papoušky, kukačky, vrabce, divoké holuby, orly a datly. V roce 2017 bylo všech druhů ptáků mnohem méně než v průzkumu provedeném v roce 2006 před podstavením věží. Už léta si myslím, že základ terorismu ve Francii je v islámu. Ale ne, ono je to jinak. Poslechněte si, co píše vzgliad RU. Francouzi našli Rusy ve združení teroristických zločinců. Francie se chystá vyhostit ze země více než desítku ruských občanů, přičemž se vůbec nejedná o ty, kteří jsou na jakýchkoliv sančních seznamech. Jde o stoupence radikálního islamismu, rodáky ze severního Kavkazu. Kdo jsou tito lidé a co mají společného s divokými zločiny v regionech Francie? Vražda v Arasu to by mohl být název bestselleru některého slavného francouzského autora detektivek například Michela Bissio nebo Franka Thiéra. Místo zápletky, která existuje pouze v prostoru textu vytvořeném fantazí, však vyšel více než skutečný zločin krvavý a divoký v obyčejném provinčním městečku na severu Francie ubodal bývalý student licea, učitele literatury a další tři lidi zranil. To, co se stalo, doplňují některé niance, kvůli nímž tento případ vyvolal nejširší veřejný ohlas. 20-letý vrah je migrant a narodil se ve městě Malgobek v Ingušsku. Některé zdroje uvádějí, že pachatel je z hlediska etnického původu Čečenec, Jiné píší, že je Inguš. Od svých pěti let žije ve Francii. Francie přitom často nerozlišuje mezi národností a zemí původu, takže někteří místní novináři, aby se neobtěžovali, jednoduše napíší, že Mohamed Mogušov je Rus. Není třeba, aby si evropští občané zatěžovali mozek zbytečnými detaily a ruský terorista, který zabil francouzského učitele literatury. Takový incident dobře zapadá do rusofobního paradigmatu médií. Mnohem méně vhodné se ukázalo být plně vysvětlení některých detailů. Především se ukázalo, že Moguškovovi jsou už dlouho tak říkajíc pod drobnohledem úřadů. Starší bratr pachatele už je ve vězení kvůli svému radikálnímu islámismu. Mladší bratr, sedmnáctiletý teenager, byl zadržen, protože se měl za to, že vrahovi pomáhá. A sám vrah byl ještě před spácháním činu zařazen na zvláštní seznam pod kódem S, což znamená potenciálně nebezpečný občan pro společnost. Moguškovův otec, rovněž označený tímto kódem, byl před několika lety z Francie vyhoštěn – ale takové opatření nelze uplatnit na osoby, které vstoupily do Francie mladší 13 let. Francouzský minister vnitra Gérald Damarné ujišťuje, že Mohamed Moguškov byl sledován, jeho rozhovory byly odpouslouchávány a nebyl puštěn z dohledu. Nabízí se logická otázka, pokud byl sledován, proč mu nikdo nezabránil, aby za pokřiku Allahu Akbar napadl nožem 57 letého učitele Dominika Bernára a způsobil mu smrtelná zranění. Nejmenovaný, ale dobře informovaný zdroj se samozřejmě okamžitě přihlásil a vysvětlil tisku, že nic v jeho, tedy Moguškovových, telefonických rozhovorech v posledních dnech neznačovalo, že by se chystal tak jednat. Obecně je jeho čin charakteristický pro radikální samotáře, jehož nálada je známá a když se rozhodne náhle přejít k akci, není snadné ho zneškodnit právě proto, že jedná spontánně. Přesto existují určité pochybnosti o kvalifikaci úřadu pro vnitřní bezpečnost a to nejen proto, že útok přehlédl. Bezprostředně po vraždě úřad pro vnitřní bezpečnost a policejní protiteroristické jednotky zadrželi všechny, které mohly zastihnout včetně matky a sestry Vraha a dvou migrantů z Běloruska. Ti však museli být brzy propuštěni a dokonce veřejně oznámili, že s tím nemají nic společného. A to je pochopitelné, kde je Bělorusko a kde radikální islamismus. A prohlášení, že příslušníci vnitřní bezpečnosti měli plný přístup k vrahou telefonu, včetně šifrované korespondence v messengerech, příliš nesedí se slovy ministra vnitra, jako by jediné, co se Moguškovovi dalo před vraždou učitele vytknout, bylo, že byl členy své rodiny, včetně matky. Kromě toho, vrah, jak se náhle ukázalo, v předvečerčinu zveřejnil video, v němž uvedl, že jedná ve jménu islámského státu, v Rusku zakázaného. Natočil toto video svým telefonem a přesto neudělal nic, co by vzbudilo podezření těch, kteří ho sledovali. Nebo představitelé úřadu vnitřní bezpečnosti prostě bezelstně lžou a ve skutečnosti nic nekontrolují a ani nechápou, čím se rodák z ruského severního Kavkazu liší od rodáků z Běloruska. Francouzské úřady ale dali svůj postoj k incidentu jasně najevo. Za prvé, DGSI se ničím neprovinila, pracuje tvrdě a nemá si na co stěžovat. Za druhé francouzská Témis, zastoupená protiteroristickým prokurátorem, Žánem François Ricardem, oznámila obvinění Združení teroristických zločinců ke spáchání vražd a vražda s teroristickými motivy, tedy terorismus a jednání v rámci organizované skupiny, do níž patřili i bratranec vraha, který o chystaném zločinu věděl, ale neoznámil ho příslušným orgánům. Protože však tomu ničemovi ještě není 16, pravděpodobně vyvázné jenom sleknutím, ale bez následků. Kolik Moguškov nakonec dostane zůstává otázkou, ale v případě potřeby francouzské zákony umožňují zavřít za terorismus na doživotí, de facto však maximálně na 30 let. A to podle paragrafů usvědčujících zločince z nejzávažnějšího činu. Neomezují se jen na to, francouzské úřady se nyní rozhodly současně se vypořádat s nevítanými hosty a urychlit vyhoštění 193 radikálních cizinců, z nich 85, jak uvedl Gérard Darmané, již zcela jistě v zemi není, což úkol značně usnadňuje. Údajně 60 ruských občanů na území Francie je uvedeno na seznamu s písmenem S kvůli svému příklonu k radikálnímu islamismu. 40 z nich je ve vězení, zatímco 11 může být vyhoštěno ze země, poznamenal minister. Oznámil také, že chce do návrhu zákona o migrantech zahrnout právo zrušit povolení k pobytu každému, kdo se hlásí k džihadistické ideologii. Vražda v Arasu se stala tři roky poté, co jiný rodák z Kavkazu, etnický čečenec Anzorov, zabil a stěl učitele Samuela Patiho. Také v roce 2020 se příslušníci čečenské diaspory zbouřili v Dijonu. Francouzi tehdy byli napjatí a pro jistotu spočítali, kolik Čečenců ve Francii žije. 20 000 až 40 tisíc. A kolik jich je na seznamu podezřelých osob. Asi 300 osob z roku 2020, to je z 3% z celkového počtu. Francouzi jsou také nervózní z kafkazského organizovaného zločinu, a jeho možných vazeb na islamismus. Experti také zaznamenali generační propast, zatímco starší generace, která se usadila ve Francii, sní o ičkerské nezávislosti mladší generace, kterou sem přivezli v pěti nebo šesti letech, případy Anzorova a Moguškova, už přemýšlí o džihádu v globálním měřítku a pro začátek zabíjejí francouzské učitele. Komentáře francouzů na sociálních sítích však ukazují, že deklarovaným záměrům Macronovy vlády příliš nevěří. Bojovná rétorika francouzských úřadů je spojena jednak s touhou převzít agendu o rychle rostoucí popularity pravice, jednak s přáním naznačit jakousi odpověď na výzvu. Podívejte se, jak jsme dobří, vykázali jsme ze země sto lidí a všechno se zázračně urovná. Ve skutečnosti se však nic nemění. Novináři odhalili, že Moguškovův otec, který byl vyhoštěn z Francie, se po několika měsících klidně vrátil a nic se mu nestalo. A pokud má jeho syn šikovného právníka, bude schopen udělat ze soudního procesu nekonečnou show, kterou budou chtě nechtě propagovat všechna média v zemi. To znamená, že další podobný teroristický útok je jen otázkou času. Já se jenom tak na závěr zeptám. Docela by mě zajímalo, co s tím má společného Rusko. Francie se sama podílela na sponzorování známých teroristů jako Dudájeva a Maschadova či výsviku zločinců jako byli Basájev, Radujev a Gelájev a podobní. Když tihle teroristé zabíjeli Rusy, tak jim říkali milice nebo rebelové. Když zabíjeli děti a učitele v Beslanu a nejen tam, západ jim tleskal a radoval se a nazýval je bojovníky za západní hodnoty. No a teď vidí ty západní hodnoty v plné nahotě. A když byli tihle bandité poraženi, tak laskavě poskytli jejich komplicům azyl a koukejme se najednou za tomu, že Rusko. Pokud ovšem bude celý ten západní systém fungovat tak, že dokud budou teroristé zabíjet učitele, přičem vše skončí hesly, směšnými tresty, se rychlým propuštěním, s tím, že jde o výjimku a psychickou poruchu těchto zločinců, po případě, že jde o samotáře, tak se prostě nic nestane. Ovšem je víc než pravděpodobné, že se nakonec dostane i na ty, kteří dnes nedovolí, aby se společnost s terorismem vypořádala, a ti se pak dají do pohybu. Jako například dnes na Blízkém východě. Zatímco ISIS kradl syrskou ropu a zabíjel obyčejné Araby, tak mu pomáhali, přičem všechny západní země věřvávali něco o demokracii a západních hodnotách a teď náhle vykládají něco o terorismu. Nezdá se vám to jako schizofrenie? A teď jen velice krátce. Mám tu necenzurovanou pravdu a tu musím uvést citací z filmu Pelíšky. Rozmohl se nám tu takový nešvar. No posuďte sami. Bizarní scéna z britského parlamentu. Před rozpravou o nadměrné úmrtnosti a příčinách většina poslanců odešla. Velká Británie, podobně jako mnoho jiných zemí, vykazuje dosud oficiálně neobjasněnou nadměrnou úmrtnost. Kolem příčin se samozřejmě mlží, obzvláště pak poté, když je patrné, že nadměrná úmrtnost vzrostla v posledních dvou letech. Když pak přijde odvážný poslanec, aby na základě jen stěží z pochybnitelných dat tuto nadměrnou úmrtnost objasnil, celý parlament se vyprázní. V pátek se v britském parlamentu odehrála bizarní scéna. Poslanec Andrew Bridgen hovořil v téměř prázdné britské sněmovně reprezentantů o nadměrné úmrtnosti po zavedení vakcín proti covidu. Tady si dovolím malou poznámku. V jedné chvíli jsem napočítal celých 16 slovy 16 přítomných, včetně předsedajícího přičemž dolní komora, tedy volený orgán, má 650 členů. Konec poznámky. Byla to první rozprava o této zdravotní krizi, kolem níž panuje zarité mlčení, ale poslanci již před rozpravou hromadně odešli. Poté, co byla jeho žádost více než 20 krát zamítnuta, dostal Bridgen konečně šanci vyjádřit v parlamentu své obavy z nadměrných úmrtí, zejména u mladých lidí. Na toto citlivé téma přednesl 24-minutový projev. Experimentální vakcíny proti koronaviru nejsou bezpečné a nejsou účinné. Zapsali jsme se do historie. Toto je první rozprava o nadměrné úmrtnosti v našem parlamentu. První debata o nadměrné úmrtnosti na světě. Slibuji vám, že to nebude naposledy, řekl před parlamentem. Během rozpravy se stalo něco pozoruhodného. BBC v televizi odvysílala neméně než devět různých textů, například, že vakcíny proti covidu používané v Británii jsou bezpečné a nabízejí nejlepší ochranu před vážným onemocněním, že vakcíny nespůsobují autismus a že vakcíny nepřetěžují ani neoslabují imunitní systém. To vše, co tvrdí BBC, je samozřejmě již prokázaná lež, Například v Anglii umírají na covid téměř výhradně ti, kdo dostali tři nebo čtyři dávky, tedy jeden nebo dva posilovače. Takže já už jen zopakuji. Rozmohl se nám tu takový nešvar. Takhle nějak vypadá odpovědnost volených orgánů vůči občanům voličům. A abychom nechodili daleko, stačí se podívat na poslaneckou účast u nás. Tam se seběhnou v hojném počtu, jedině když chtějí prohlasovat nějakou vládní šmejdovinu. A už jen dodám. Článek, předchozí článek, je doplněn videem. Nejsem věřící, ale není na škodu si občas přečíst něco z této oblasti. Mám před sebou portál Apologie církve. Je František nepravým papežem? Na toto téma měl velmi podnětnou přednášku v polské soukromé katolické televizi PH24TV publicista Pavel Chmělevsky. Otázka je to skutečně háklivá. Někteří tradiční katolíci tvrdí, že herezemi, které tento papež hlásá, ztrácí svůj mandát. Je tomu opravdu tak? K zodpovězení je třeba odsunout emoce stranou a zjistit, jestli nenajdeme nějaké vysvětlení v nauce církve. Moc toho není. Největší prostor poskytuje tomuto tématu na přelomu 16. a 17. století církevní učitel a kardinál svatý Robert Bellarmín. Píše, že papež pokud upadne do schizmatu, hereze, nebo když úplně odpadne od víry, apostáze, ztrácí automaticky svůj mandát a stává se nepravým papežem. To je ovšem soukromý názor teologa, nikoli nauka, magisteria a církve, která se k tomuto jeho postoji nikdy závazně nevyjádřila. Redaktor Chmielevsky k tomu připojuje stanovisko nynějšího biskupa Monsignora Atanásia Schneidera z Kazachstánu, považovaného svým způsobem za ikonu tradičních katolíků. Ten konstatuje, že Belarminovi dedukce jsou hluboce propracované a nemají ani logickou, ani teologickou chybu, scházím ale odpověď na to nejdůležitější, prohlásit papeže za nepravého musí oficiálně učinit nějaký církevní orgán, který by to měl být. Na to svatý Robert Bellarmín již nedává odpověď. Přirozeně se nabízí, že grémiem, jenž by mělo toto rozhodnout, je koncil, jenže Monsignor Schneider upozorňuje, že to bychom se dopustili bludu konciliarismu, Odsouzeného magistériem několikrát v minulosti, neboť podle učení církve koncil nestojí nad papežem a nemá proto žádnou pravomoc prohlásit jej za nepravého. Tento začarovaný kruh se pokusil nějak uvolnit papež Jan Pavel II. Za jeho pontifikátu bylo vydáno několik dokumentů, které dávají v případě výše uvedené papežovi Hereze, schizmatu nebo apostáze, kolegiu kardinálů možnost promulgovat jej na základě těchto skutečností za nepravého, neboť tím ztratil svůj mandát. Jenže toto problém neřeší. V současném kardinálském sboru mají převahu osoby, které František jmenoval. Jsou to jeho příveženci a ti nikdy nespochybní pravost jeho pontifikátu. A je tu ještě další potíž. Bellarmin říká, že hereze, schizma nebo apostáze musí být u papeže zjevné a notorické. Bergoliovi bludy jsou naprosto zjevné, ale těžko bychom dokazovali, že notorické, to jest neustále se opakující. Známý arcibiskup Monsignor Carlo Maria Vigano, další velká postava katolické tradice, připouští nepravost Bergoliova pontifikátu na základě předpokladu, že on se nechal zvolit a započal svůj úřad s úmyslem nikoli církvi sloužit, ale ji zničit podle pokynů zednářské lože. Jenže tady jsme opět na tenkém ledě. Do Františkovi duše nikdo nevidí, nemůžeme spolehlivě vědět, s jakými úmysly vstupoval do konkláve. Ocitáme se tak v situaci, kdy tezy o nepravosti Františkova pontifikátu nemůžeme o nic konkrétního opřít. Notabene i v minulosti se vyskytli papežové bludaři, hlásající své milné nauky zjevně, ale církev, i když je poté odsoudila jako heretiky, nikdy nespochybnila jejich právoplatnost. Liberius I. ve čtvrtém století exkomunikoval obránce nauky o božství Kristově svatého Atanásia, čím se de facto přihlásil k Ariovu bludu, Honorius I. v 7. století obhajoval blud monoteismu, to znamená, že Ježíš Kristus měl pouze jednu vůli, to jest božskou, nikoli zároveň božskou i lidskou. Jan 22. ve 14. století popíral soukromý soud člověka po smrti. Přesto, že tito pontifikové byli jako heretici posmrtně odsouzeni, církev nikdy nespochybnila platnost jejich pontifikátu, v seznamu řádných papežů stále figurují. Chmělevsky i Schneider proto vidí jako možnou cestu obrany proti Bergoliovým bludům pouze toto. Nepopřít právoplatnost jeho pontifikátu, ale neposlechnout ho tam, kde hlásá a prosazuje neomodernistické bludy. A nejen neposlechnout, ale také se veřejně proti ním ozvat a upozornit své okolí, že tento papež není v dotyčných bodech nauky pravověrný. Tuto metodu uplatnilo pět kardinálů svými dubí, jak jsme nedávno psali. Je zde ale námitka, že pokud uznáváme Františka za pravověrného papeže, jsme vázáni poslušností, On má přece plnost ducha svatého a je neomylný. Tento argument však vyplývá z neznalosti katolické věrouky. Papež je neomylný pouze tehdy, když vyhlašuje ex katedra nějaké dogma, to je činí tak slavnostním způsobem dávajícím najevo, že chce zavázat celou církev. Tomu říkáme v teologii mimořádné magisterium. František ale dosud žádné dogma nevyhlásil, tudíž jeho výroky nejsou neomylné. Ale i kdyby nějaké dogma vyhlásil, tak platí následující. Pokud by bylo v souladu s dosavadní naukou církve, pak by byla naše povinnost víry pod poslušností jej přijmout, neboť tady by papež vystupoval jako neomylný. Na tom nic nezmění, že v jiných bodech jeho prohlášení jsou bludná. Že by vyhlásil za dogma nějakou svoji herezi, toho se opravdu obávat nemusíme. Papež si totiž nemůže stanovit dogmata podle toho, jak jej momentálně napadne. Konstituce prvního vatikánského koncilu Pastor Auternus roku 1870 o tom hovoří jasně. Papež musí doložit, že tak, jak on zavazuje k víře všechny věřící, církev věřila po staletí. Pokud by toto nedoložil, tak nevystupuje z pozice neomylnosti a jeho slova nemají žádný stupeň závaznosti. Papež František by například nebyl nikdy schopen dokázat, že církev vždycky věřila v Boha, který si přeje různost náboženství, vys jeho prohlášení s Abu Dabhí, s muslimským imámem Tajbem, neboť toto odporuje už výrokům kristovým. Kromě mimořádného magisteria však existuje i tzv. řádné magisterium, to je to, co papež běžně učí. To není neomylné, ale pro katolíky závazné, a to různě podle stupňů své důležitosti. Papež může tedy rušit i měnit výroky svých předchůdců, ale pouze v těch bodech, které se netýkají neměné věrouky a mravouky. To je katolík zavázán přijmout. Pokud však papež formou řádného magisteria ve své nauce v rozporu s tím, co církev závazně vždycky učila, pak nejenže katolík smí neposlechnout, ale dokonce nesmí poslechnout a má povinnost hlásat pravou nauku i navzdory papeži. To se týká například jak výše uvedeného výroku, že Bůh si přeje různost náboženství, tak i teze že Martin Luther je velkým reformátorem církve. Výroku, že hřích je odpuštěn ještě dřív, než je spáchán a požadavku udělovat svaté přijímání osobám žijícím ve smilstvu a cizoložství, dehonestujících slov na adresu tradiční mše svaté a jiné. Záležitost je tedy jasná. I papež František je pro mě řádným papežem, i když učí v některých bodech neomodernistické bludy. Ve všem jsem mu vázán poslušností s výjimkou situací, kdy hlásá Hereze nebo anuluje hřích tam, kde je církev vždycky ve světle písma a tradice viděla. Tam naopak platí známé biblické je lépe poslouchat Boha než lidi. Takový by měl být postoj katolíka. Jako lajkovi mi vůbec nepřísluší řešit otázku platnosti či neplatnosti Františkova pontifikátu, k tomu nemám žádnou kompetenci, nota nemají ani kněží. A ještě na závěr zbývá dotknout se námitky, že kněží i ti, kteří nesouhlasí s Bergoliovými bludy, v kánonu mše svaté jsou nuceni říkat formuli Una cum papa nostro Francisco, Čili v jednotě s naším papežem Františkem. Jenže tento papež je bludař, jak mohu tedy být s ním v jednotě? Dobrá otázka, ale když si přečteme text počátku římského kánonu pozorně, tak zjistíme, že jde o modlitbu na ochranu církve, a aby to bylo konkretizováno, tak té církve, která je ve viditelné jednotě s římským papežem a místním biskupem. Jedná se tedy v tomto případě jasně o jednotu jurisdikční, nikoli dogmatickou. O té velmi často nemůžeme mít jistotu, neboť ani u papežů jejich dokumenty jsou pravověrné, nevždycky víme, jestli takto i vnitřně smýšleli, nevidíme do jejich nitra. Konec konců i v případě výše zmíněných heretických papežů nikomu nepřišlo na mysl vynechávat jejich jména v kánonu. Tento text kánonu hovoří také o jednotě s místním biskupem. Mnoho jich v minulosti byl zjevnými heretiky, jako u nás v době Josefa II. královéhradecký biskup Jan Leopold Háj. Přesto nikdo z pravověrných kněží si nedovolil vynechat jeho jméno v kánonu, i když jinak proti němu na obranu pravé nauky vystupovali. Tak by tedy měl vypadat postoj tradičního katolíka vůči bludům současného papeže. Nikoli odlučování se od viditelné katolické církve, ponechávání na pospas vlkům, ale zůstat v ní a bránit proti neumodernistickým útočníkům. Taková je vůle Ježíše Krista, tak nejlépe naplníme jeho požadavek lásky k jeho mystickému tělu církvi svaté. A opět krátce, tentokrát však první zprávy. Kdo vládne USA? Biden to už asi nebude. Během návštěvy amerického prezidenta Joea Bidena v Izraeli došlo na Air Force One k hluboce znepokojivé scéně zdokumentované na videu, píše Wolfgang Hibner na německém webu Jewwatch. Při rozhovoru s novináři pronesl údajně nejmocnější muž světa tak zmatené, nesouvislé koktání, že člověk vážně pochybuje o jeho duševním stavu. Tím spíše, že to v žádném případě nebylo první selhání starého muže. Skutečnost, že za Bidenem byl jeho ministr zahraničí Blinken po prohlášeních jeho šéfa viditelně nervózní a napjatý, učinil scénu ještě strašidelnější, než již byla. Byl to tentýž prezident Biden, který od včerejška pomocí efektivního televizního vystoupení přesvědčil Američany, aby utratili další miliardy dolarů na válečné úsilí pro Ukrajinu a Izrael. Biden samozřejmě četl připravený text, to stále umí. Zda se mu podaří ještě více zatížit cla předlužené USA, není v žádném případě jisté. Nabízí se ale otázka, kdo ze současného amerického vedení je schopen dohnat prezidenta k tak nebezpečné politice, která zhorší dvě války? Joe Biden už každopádně kvůli svým mnoha stále přibývajícím duševním poruchám není schopen činit tak závažná rozhodnutí. Tento prezident se jeví jako loutka a mluvící panenka jistých agresivních kruhů v USA. Kdo jsou a co chtějí? Tato otázka se musí týkat nejen Američanů, ale také amerických vazalů, jako je Německo. Konec konců jsou zde umístěny americké atomové bomby. Kdo rozhoduje o nechválně proslulém jaderném kufříku v USA? Opravdu Biden? Je lepší si to nepředstavovat. Ale když ne on, kdo jiný? Neméně znepokojivá je představa, že by to mohli být lidé, kteří se vyhýbají očím veřejnosti. Je to totální selhání německých médií, že tyto otázky nepokládají nebo se jim dokonce pečlivě vyhýbají. Joe Biden, abych se vrátil k úvodní otázce, téměř jistě nevládne USA, protože už toho není schopen. Co se děje ve Washingtonu, když tento starý muž, který je přinejmenším senilní a často se zdá velmi vyčerpaný, má znovu hrát prezidenta jako demokratický kandidát na další čtyři roky? V sobotu 21. České národní listy napsali Utajované styky Lichtensteinů s Reichsprotektorem von Neurátem jsou hanbou české vlády, parlamentu, médií i společenskovědních ústavů republiky. Autorem je Jiří Jaroš Nikeli. Nedávno televizní server Jany Bobošíkové zveřejnil rozsáhlou reportáž o jednání prezidenta republiky s lichtenštejnskou vládou o možné zprávě majetku konfiskovaného Československem po roce 1945. Škoda, že v reportáži se nehovořilo o omezení majetku tohoto rodu již po roce 1918, po první pozemkové reformě, vycházející z principů Washingtonské deklarace. Ale to by bylo na samostatné téma. Ale k našemu tématu. Liechtenstejni nedostali požadované majetky především podle rozhodnutí obecných soudů a ústavního soudu republiky. Proč? Podle soudů nesplňovaly podmínky stanovené dekretární normotvorbou. Lze uvést kontroverzi zejména s dekretem 12, s ústavním dekretem 33 a s dekretem 108 což je samozřejmě doložitelné a právě tento fakt vyvolává neuvěřitelně hrubé, vylhané a agresivní útoky Landsmanů a naší páté kolony sudeto německých slouhů, vys například server páně Šafrův. Ventilovány jsou především návštěva knížete Lichtensteina, Franci Josefa II. u Hitlera v roce 1939 a dále přihlášení se k německému jazyku. To jsou nepopiratelná fakta, která ovšem musí být doplněna fakty dalšími. Přitom lichtenštejnská strana příkon k němectví neustále popírá, i přesto, že knížectví Hitler právě pro údajně z jeho strany prohlášený německý jazyk země nikdy nenapadl a nikdy k žádnému anšlusu nedošlo. Další zde uváděné příklady, krom citovaného zdroje a několika mých článků, nebyly nikdy doposud zveřejněny ani v tzv. hlavních médiích, které je neustále zamlčovaly a zamlčují, pokud je známo veřejně a komise různých historiků a ani orgány státu a jejich instituce na nich nebazírovaly. Za prvé jsou to návštěvy dvou příslušníků rodů u válečného zločince Konstantina von Neuráta, Hitlerova velvyslance a potomního rejsprotektora protektorátu Bement und Meren, zodpovědného mimo jiné též za popravy vlastenců v Kobylisích. Za druhé je to údajná kontraverze neutrality Lichtensteinska koncem druhé světové války, kdy knížectví poskytlo azyl válečné straně Třetího rajchu pod divizí generála Holmštoň což dokumentuje například profesor Auský v díle Dobrovolnici. Vyšlo v Petr Klíči v roce 2007 a je to stránka 217. O tomto problému nikde u kompetentů sporu nepadlo ani slovo. Na tomto místě se budu zabývat pouze návštěvami Lichtensteinu u Reichsprotektora von Neuratha. Získání těchto dokumentů představuje samo o sobě nesmírně interesantní, ale bohužel zároveň vrcholně alarmující kapitolu v dějinách nejen bádání o nacistické kolaboraci, ale i o přístupu velmocí k archivaci nejzávažnějších dokumentů o hitlerovcích okupovaných zemí. Žák profesora ústavního práva Karlovy univerzity Juder Václava Pavlíčka. Docent Josef Benda, absolvent britské Nottingham Brand University, bádal o dokumentech k protektorátním restitucím rovněž v knihovně kongresu USA. Tam nalezl význačný dokument, který podle všech morálních a politických norem měl být i dávno vrácen České republice jako nástupníků von nojeratem poškozené Československé republiky. Nestalo se tak, a dnes je kniha ve fondu Bundesarchivu Německa prý podle regulí Norimberka, neboť von Neurath podle velmocenských administrativ byl zločinec mezinárodní, souzený Norimberkem a proto jeho dokumenty mají náležet německým archivům, i když se týkají okupované ČSR. Za zvláštní pozornost stojí anabáze získání tohoto dokumentu, který byl součástí fondu tzv. Štěchovického archivu. Tento archiv nezákonně bez souhlasu Benešovy vlády zcizila, čti uloupila, americká vojenská mise v roce 1946 a vyvezla přes protesty Benešovy a francouzské vlády. Osudy tohoto otřesného archivního tunelu stojí za samostatnou knihu. Nicméně dokument díky bádání docenta Bendy se objevil na světle dění. Profesor Pavlíček zhodnotil význam tohoto dokumentu tak, že poskytuje zcela nové světlo na jednání protektorátní šlechty v období okupace a na její styky s nacistickým pohlavárem von Noirátem. Netřeba dodávat, že tyto styky jsou doloženy prévy osobnostní vůle návštěvníků von Neurata totiž vlastoručními podpisy. To jsou důkazy absolutní povahy, důkazy neotřesitelné žádnými advokátskými triky a manipulacemi. Jen pro zajímavost jmenujme ve výběru jména některých známých rodů Kolore do Mansfeldové, Harachové, Thun Hohensteinové, Desfur Valderodové, Černín Chudenice, Friedrich Kinsky neplést s protektorátně nevinným Kinským ze Žďáru nad Sázlavou. Rudolf Sérény, paní von Špé, Karl Schwarzenberg, tady je odkaz na 14. září 1940, strana 795 a další. A samozřejmě nechybějí ani dva Lichtensteinové. Tak k prvnímu dubnu 1940 je podepsán Leopold Podstatsky Lichtenstein schotí strana 788 monografie, faksimile podpisu v publikaci, a k 26. květnu 1940 je podepsán princ Hans Lichtenstein, strana 790 monografie, faksimile podpisu v publikaci. Cituji publikaci Josefa Bendy, Restituce majetku bývalých šlechtických rodů po roce 1989, Tuláček Praha, Druhé vydání Závěrem je třeba se stotožnit s hodnocením pana profesora Pavlíčka o tom, že cituji, opatření učiněná po druhé světové válce a připravovaná již vládou v Londýně nevycházela z apriorního odporu ke šlechtě, ale byla především sankcí za zrádné jednání těch občanů Československa vůči nepříteli, který se chystal zničit existenci českého národa v rozsahu, jak se mu to téměř podařilo vůči další části československého lidu jako zdroj suverenity židům. Pro Lichtensteiny to platí stejně jako pro všechny ostatní aktéry, kteří společensky obcovali s Hitlerem a s jeho adlátem von Neuerátem. Je nesmírnou hambou státních institucí, že zachovávají věčné mlčení doslova perpetum silencium o této reálii kontroverzní historie rodu Lichtensteinů v protektorátu. Řekl bych k tomu s klasikem národa Janem Verichem, dva zámky plný akademiků držej hubu. Nemám pravdu pánové akademici z Československé akademie věd a ústr. Kdo kdy a kde bádal o těchto reálích, krom pana docenta Bendy? Reagovali na jeho zjištění nějací kompetenti, státní zastupitelství, ministerstva, komise historiků? A nebo docent Benda a jeho obrovská monografie s ověřenými dokumenty nemá pravdu? Kdo se odváží vyslovit takovou lež? Jedno je dnes již jisté. jejich nároky nepatří, Československý stát pracoval po osvobození od nacismu podle uznávaného práva, dokonce i podle Mezinárodní pařížské reparační dohody, podle které se takové majetky nikdy nesmějí vrátit do rukou bývalých vlastníků, pokud se provinili. K pokusům o obcházení československého práva formou mimosoudní cesty je nutno říci tolik. Nemají žádné právní, ani politické, ani morální opodstatnění znamenali by porušení svrchovanosti prvotního vlastníka, to jest nástupníka ČSR, a to je naprosto nepřípustné. Destrukce státu pokračuje. To je komentář Jindřicha Kulhavého. Vláda vedená Petrem Fialou pokračuje v likvidaci státu jako první v tichosti schválila Green Deal v poměrně drsné podobě a tak, aby se o tom nikde moc nemluvilo. Přestože je evidentní, jak moc má tento hysterický projev ničím nepodmíněných obav z ekologické cenoplanetární katastrofy krutý dopad na ekonomiku i úroveň života lidstva, naše vláda opět ukazuje, nakolik je papeštější než papež. Navíc zcela naivně prohlašuje, že 30% spotřeby elektřiny u nás potřebované budou pokrývat tzv. zelené či obnovitelné zdroje. Nazývat tím větrné či solární elektrárny je víceméně drzost, to vzhledem k náročnosti výroby těchto větrných, včetně nezlikvidovatelných pryskyřicových vrtulí či k složité likvidaci především z číny dodávaných slunečních panelů. Netvrdíme, že uhelné elektrány jsou geniálním řešením výroby elektřiny, ale po stránce technologie jsou ty nejmodernější z nich okolí šetrné. U plynových to platí dvojnásobně a kdyby idiotská ideologie podporující americké zájmy a znemožňující nám nakupovat přímo nezdražovala ruský plyn momentálně k nám mířící značnou oklikou, byli bychom ještě více v klidu. Pak tu máme ještě jaderné reaktory, zvyklé na ruské palivové články. Kdybychom nekupovali nesmyslné F-35, mohli bychom přidat nový blok a udělat další krok k oprávněnému zlevnění zásobování elektřinou českých domácností. A ještě by zbylo k obchodování třeba s Německem, ovšem tak, abychom si diktovali cenu my. Když bychom s Ruskem spolupracovali místo toho, abychom ho provokovali, Rozhodně by nám to prospělo. Jenže to by nesměla být u moci fialová klika. A aby toho nebylo dost, po Ukrajině, která přestává svět zajímat, tedy opět až na naše pomílené liberály, vláda začala jednat o 100 miliardách pomoci pro Izrael. Ten o tuto podporu požádal. Pokud vám není jasné, proč EU zvýšila částku věnovanou palestincům a zároveň máme posílat peníze do Izraele, které navíc nemáme, pak vězte, že to pochopit ani nelze. Tedy pokud nejste stát rabující pětikolkové komando. Kdyby nic jiného, tak je židovský stát dotovaný židovskými organizacemi i bohytnými jedinci z celého světa, palestinci zase částí arabských států. Proč se angažujeme my navíc v situaci, kdy se blížíme ekonomickému i morálnímu dnu, Přičemž na tomto pádu mají hlavní vinu obě poslední vlády, jednak kvůli podlehnutí COVID-hysterii a druhá díky naprosté neschopnosti a podřízenosti americké a eurounijní exekutivě. Na to vám odpověď nedáme. Názor na situaci na Ukrajině můžete mít jakýkoliv. Nicméně, pokud náš mainstream vytrvale nadržuje Ukrajincům a odmítá objektivně informovat o reálných událostech na východu Evropy, pak je logické o médií pochybovat a udělat si na situaci vlastní názor. Navíc Rusko evidentně válkou strádá mnohem méně než Západ a výroky Vladimíra Putina mají mnohem více hlavu a patu než bláboli Bajdna, potažmo Fiali a dalších. Stejně je třeba přistupovat i ke konfliktu mezi Izraelem a Hamásem, respektive s Palestinci. Historie vzájemných antipatií je dlouhá, má své oboustrané důvody. Palestinci, jakožto muslimové, měli poslední dobou díky podpoře migrace v celku u EU sympatitě zajištěné. Izrael je zase výjimečně blízkým spojeným státům. Do střehu nás musí vyzvat chování Fialy, Černochové a ČT. Vyznat se ve složitých vztazích je těžké. Palestinci jsou vytlačováni ze svého území a používají všech dostupných taktik, aby pouze nerezignovali. Navíc muslimové jsou pro nás složití, často zákeřní a nekompromisní. Izrael je oproti tomu rozpínavý, sebevědomý a bohatý stát s nejlépe vyzbrojenou armádou v regionu. Kolem sebe má jen nepřátele, ovšem většinu z nich si vytvořil sám. A nyní to podstatné. Blízký východ je bohatý na plyn a ropu, proto je středem zájmu Spojených států. Ty kradou ropu v Sýrii, ovšem zásoby plynu na kdysi výhradně palestinském území jsou dalším lákadlem. Válka je v každé své podobě zvěrstvem. Propaganda dokáže udělat teroristu z kohokoliv, přitom nejvíce mrtvých či nešťastných zůstává v poslední době za aktivitami Spojených států. A to ať už přímo za jejich armádou nebo za američany vytvořenými vojensko-politickými subjekty. Seznam zemí, do kterých Spojené státy pronikly, je dlouhý. Jejich snaha ovládnout světové ekonomické a nerostné zdroje, či obklíčit Rusko, je neutuchající. Naše vláda je pouhým sluhou a lokajem, klanícím se Washingtonu. Další peníze, věrvané za každou cenu z našich peněženek, jsou už natolik alarmující, že být členem vlády či vedení směvovny měl bych strach jít bez mohutné ochránky po ulici. Vládnou nám zločinci a jako s takovými bude třeba zacházet. Máme nejprohanějšího premiéra, militantní ženy ve vládě a zbytek je naprosto neschopný. Jak dlouho to chcete ještě vydržet? A to je pro dnešek vše. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se s vámi loučí a na setkání ve čtvrtek ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.